14. října proběhl v novém kostele církve bratrské v Litomyšli diskuzní večer věnovaný horkému evropskému tématu uprchlické krizi. Pozvání přijali dvě novinářky. Jedna s informacemi a nedávnými zážitky ze Sýrie, druhá se zprávami z putování z uprchlíky z ostrova Lesbos až do Rakouska či Německa. Třetím hostem besedy byl dobrovolník z České republiky, působící například na hranicích Srbska a Maďarska. Myslím si, že mezi těmi davy uprchlíků, kteří se míří tou balkánskou cestou, takže tam jsou davy teroristů, tak je samozřejmě nesmysl. Tyhle ty skupiny teroristické mají úplně jiné cesty, jak tyhle ty lidi do Evropy dostat. Markéta Kutilová je novinářka a humanitární pracovnice. Z konfliktních oblastí má zkušenosti z minulosti. Byla v Afghánistánu, Iráku, Haiti a v Kongu. Před několika měsíci ještě s kolegyní navštívila sever Sýrie, válečnou oblast, kde se bojuje proti takzvanému Islámskému státu. Existují zde například mužské a speciální ženské kurdské jednotky. Obě mladé ženy z Čech přivezly ze Sýrie mnoho snímků a mapovaly hlavní důvody, proč odtud lidé utíkají. My jsme se pohybovali ve městě, které jsou totálně rozstřílené kvůli bojům. Domy lidem spadly, nefunguje tam elektřina, nefunguje tam voda. Přesto ale největší přání Syřanů je samozřejmě žít v Sýrii, protože je to bohatá země, milují to tam a lidé se vrací z tureckých uprchlických táborů zpátky. Ale samozřejmě je jich hodně, kteří se rozhodují do Evropy. Důvody jsou, že mají strach, protože Islámský stát neustále útočí, neustále unáší lidi z jejich vesnic. Často dělají to, že vtrhnou do vesnice nebo do města, když je noc, v přestrojení za jejich vlastní milice a začnou střílet civilisty. Dalším důvodem je obrovská inflace. Ceny potravin se zvedly desetinásobně než před válkou a pro lidi je strašně těžký tam nějak normálně žít. Dalším důvodem je potom to, že ta první vlna už odešla a jejich příbuzní už jsou v Evropě. A tím teďka říkají, hele, máme se tady dobře, děcka chodí do školy, přijďte taky. A my jsme tam byli v době, kdy Německo udělalo vstřícný krok vůči Syřanům a tam nastala vyloženě živelná reakce, že lidi začali říkat, aha, tak Německo nás chce, tak pojďme do Evropy a začali prodávat svoje domy, půdu, byty, aby na tu cestu do Evropy měli. Nemůžu asi mluvit za celou Evropskou unii, protože například v Německu ta pomoc velice dobře funguje a mají to velice dobře řešené, i když bojují s tím množstvím, tak se snaží. Na českou vládu my se snažíme tlačit, figuruje v tom Člověk v tísni, figuruje v tom Charita, figurují v tom další organizace, existují různé petice, za všechny bych možná zmínil, jmenuje se to Milá Evropo, kde vlastně se hlásíme k tomu, že jsme Evropané a že nejsme jenom Češi, kteří chtějí sedět a v tom svém klídku nic neřešit. Přímo v Sýrii pomáhá docela malý množství organizací, protože se všichni samozřejmě bojí. To je jedno velké bojiště. A z českých organizací je tam Člověk v tísni, a je tam několik agentur zahraničních, ale třeba ve městě Kobání, který byl z 80% zničený, tak jsme potkali pouze Lékaře bez hranic a ta humanitární pomoc je tam neskutečně málo, my jsme s tím byli úplně jako šokovaní. Takže já, Alenka Klecperová, se teďka snažíme otevřít sbírku SOS Kobání a chceme postavit alespoň jednu ze 7 spadlých škol a nakoupit přístroje pro nemocnice, protože tam nemají ani rentgen, ani laboratoř. A je tam naprosto katastrofální situace. Magdalena Sodomková je doma v nedaleké Proseči. Publikovala reportáže ze 30 zemí světa, včetně Kuby i Sýrie. Nyní byla na dvou cestách přímo s proudem uprchlíků. S jedněmi putovala ze Srbska do Berlína, s druhými z ostrova Lesbos až do Vídně. Viděli jsme například, jak se vyloďují uprchlíci na ostrově Lesbos, kdy vlastně celé rodiny vyskakují, vycházejí vlastně z moře. Na jedné straně jsou rádi, že přežili, a na druhé straně jsou tam taky lidé, kteří třeba nepřežili. Ti lidé třeba vidí, jak třeba někdo spadl do vody a už jako bohužel mu nikdo nedokázal pomoci. Jak ti uprchlíci pokračují, jak vůbec dlouhá je ta cesta? Takže třeba hnedka na tom Lesbosu musí ujít vlastně 80 kilometrů do prvního sběrného tábora, když
když jsme tam byli my, tak vlastně už tam Lékaři bez hranic organizovali pomoc, takže odváželi matky s dětmi a vlastně ženy, staré ženy do těch táborů, ale muži většinou museli těch 80 kilometrů. Tam je na tom je hodně zajímavé, jak se k ním vlastně ty různé národy chovají. Například Řekové, když jsou vlastně přímo konfrontováni s tím, jakože tam vidí ty lidi tonout, tak vlastně na ně si jak kdyby sáhne smrt a oni jsou hrozně nápomocní těm lidem. Oni pomáhají ve dne v noci, prostě celý ostrov je vlastně na nohou. Když to třeba v Maďarsku, tam jsme zažili takovou až nacistickou atmosféru, bohužel musím to tak říct, kdy vlastně tam byla velká nenávist vůči těm uprchlíkům, jak ze strany někdy teda bohužel policie a armády, tak ale i lidí, bohužel. Mně to hodně leží na srdci tohleto, protože si myslím, že je neuvěřitelný, že ve 21. století v Evropě, v nejvyspělejším světě, který dneska na zemi máme, tak lidi nemají co pít, nemají co jíst a někdo je nahání do dobytčáků obuškama. Konflikt v Sýrii trvá už od roku 2011. Tehdy v zemi žilo 22 milionů lidí. Podle OSN nyní v podmínkách vyžadujících urgentní pomoc žije přes 9 milionů z nich. Jedná se o největší humanitární krizi současnosti. Uvádí se, že do března 2015 si ozbrojené povstání v Sýrii vyžádalo už více než 220 tisíc mrtvých. Téměř třetinu obětí tvoří civilisté. OSN také v červenci letošního roku informovala, že počet uprchlíků ze Sýrie přesáhl 4 miliony. Třeba například my jsme viděli skupinu z Maroka, která nám tvrdila, že jsou Syřani. A přesto oni mluvili francouzsky, takže bylo jasné, že neumí arabsky, že nejsou Syřani. Takže samozřejmě tam vznikají problémy a napětí i mezi těmi samotnými uprchlíky. Jo? Samozřejmě já si myslím, že jsou dvě věci. Jedna je humanitární přijetí, to, že my je přijmeme jako lidi po té dlouhé cestě, kterou oni mají. A to je velice důležité, protože to, jak je přijmeme, oni nám to jakoby... jak kdyby řekla, vrátí jakoby v budoucnosti, protože třeba my jsme viděli, že oni byli opravdu do Budapešti už by v životě nechtěli vkročit a na druhou stranu říkali, že třeba Vídeň budou milovat na dosmrti. Jo? Takže jedna věc je to humanitární přijetí a druhá věc je potom ta koncepce, to, jakým způsobem se protřídí, jakým způsobem prostě my zjistíme, kdo je kdo.